Čau! Vítejte u dalšího sladkého videa, v kterém budeme opět ochutnávat. Tentokrát mám chuť na plněný croissant. A kde si ho dát jinde než ve francouzské pekárně? Konkrétně v pekárně La Brioche v srdci Holešovic. Jdeme vybírat. Takže vybrali jsme 2 croissány a 1 šneka. Ten výběr tam je trochu skromnější, ale za to teda to vypadá luxusně. Věřím, že to bude dobrý tip, že to bude skvěle chutnat, protože hodnocení má 4,8. Nemohl jsem odolat pistáciím. Já vidím prostě pistáciový croissant, tak to prostě musím vzít. To se nikdy neomrzí, ale ještě k tomu jsem vzal pistáciovýho šneka. Je to zalitý takovou vomáčkou, je to i v nějakém pekáči takovým. A vůbec nevím, co v tom ještě je, protože tam vykukuje nějaký bílý krém. To se necháme překvapit a mandlový croissant má mít mandlový krém. Ale prý nejpopulárnější je ten pistácový. No, jdeme se podívat dovnitř. Jako krájet croissant příborovým nožem je trochu blbost, ano, moc dobře to nešlo, ale vlastně ve finále máme krásný řez, jako jo, a toho krému je tam fakt dost. Vypadá to skvěle a skvěle to voní. Prostě čerstvý croissant. No já úplně už se nemůžu dočkat. Ale to je perfektní. To je bomba. Když jsem to stačil komentovat, tak jsem skoro snědl půlku croissantu. Je výborný těsto, ze zhora je krásně křupavý, je to samozřejmě čerstvý a vás určitě zajímá ta náplň. Je skvělá. Ty pistácie tam jsou cítit, ale možná bych to potřeboval trochu sladší, ale to je samozřejmě na každém, jak kdo to má rád, ale já jsem spokojený, jako skvělý prostě. To je jako super snídaně nebo taková sladká tečka. Výborný, ale ještě se víc těším na ten mandlovej, ale potom tohle. Tady tu vypadá jak nějaká brambora. Na to se těším úplně nejvíc. To si dáme na závěr. No, od obsluhy jsme dostali i sklenku vody a hrozně sympatický kluk. Vlastně je to na skvělém místě, je to klidný takový dvůr, i uvnitř je to takový útulný a no co, no, Holešovice. Je tady spoustu podniků, jak pekáren, cukráren, který určitě budeme spolu ještě obcházet. Ještě k tomu krému je hodně takový našlehaný, takový řidší a dohromady s tím těstem to je prostě superová kombinace. Takže doporučuji. Pistáciový croissant. Vzal jsem do ruky mandlový croissant a takhle se mi rozdělil. Já už jsem ho teda ujedl, jo. Už se přiznám, já jsem byl tak zvědavý, že jsem to musel ochutnat. Ale já jsem čekal, že tam bude krém jako ten pistáciový, ale no, je to jakoby namazaný, nebo možná tam nějaký krém byl, ale vsákl se do toho těsta. Aspoň vidíme, jak to těsto vypadá. A jak chuťové to, jako pecka. Nejdřív jsem myslel, že to bude dost suchý, ještě tím, jak se mi to rozpadlo v ruce. A musím říct, že to je možná ještě lepší než ten pistáciový. Je to hodně je to nacucaný, to těsto, ale je to nějakým způsobem, ty mandle tam jsou cítit víc než ty pistácie v tom krému. Mě to fakt baví víc než ten pistáciový. To je úplná pecka. A přitom to vypadá tak nenápadně. Ale ta chuť je ještě výraznější, ale zase možná je to tím, že to je sladší. O něco. No, tak tohle je hodně dobrý. To je dobrý. Uvidíme teda, co ten šnek, jestli to ještě přebije. Ale tohle je prostě úplně super.
poslední máme toho šneka pistáciového. A jsem zvědavý, co se skrývá uvnitř. Je to vlastně klasický šnek se skořicí, ale je pomazaný takovým vanilkovým krémem a jakoby zalitej pistáciovou pastou. A ještě samozřejmě posypaný pistáciema, ale to je skvělý. Já je mám rád, ale přijdou mi jako, že jsou prostě dost suchý, jakože že tomu vždycky něco chybí. A to je ono. A přesně tahle kombinace toho krému, nebo těch krémů vlastně, těch pistácí, tak toho šneka úplně povýší jako na maximum. To je super. A jako jedno lepší než druhý, já vlastně nevím, co z toho bych jako vypíchl jako za nejlepší, ale každý je dost jiný vlastně. A ten mandlový croissant je za mě pořád asi nejlepší, ale když ty krémy tady jsou skvělý, je tam spoustu skořice. To není moc asi vidět, ale když to otočím takhle, skořice je všude. Těsto, opět jako pecka. Hodnocení 4,8 má fakt oprávněně. A jdeme to dojíst. Tohle byla pekárna La Brioche v pražských Holešovicích a rozhodně je to skvělý tip. Fakt doporučuji, klidně napište do komentáře, co vám tam chutná a jestli máte nějaký svůj oblíbený kousek. My se uvidíme zase někde příště, dejte odběry, dejte lajky a mějte se krásně. Zatím čus!